Zdravím tě u dalšího dílu hry Assassin's Creed 3, my jsme skončili tam, jak jsme šli se sadil Indiánko, jak jsme jim prostě museli nahánět, tam byli voci a hovna. A já mám teď stav misi za úkol do piče a stav mise u mě to stoje v kundě. Moje mise u mě trvají, původní mise to by trvaly minutu, u mě trvají hodinu. Takže u mě stav mise jsou totálně v prdeli a já nesmím, nevím co mám dělat, že oni mě nesmí odhalit ty kundy. Já nevím, jestli můžu něco zavít, protože to mám volitelný cíl, že nemám sobě stráže. Takže není, že bych se tak obešel. Tam nahoru ne, to tam jsou dva, tady jsou ty píču. Když půjdu tu dma, tak uvidím, co tady bude, protože tu jsem ještě nebyl, že? Vlastně to dělám podruhé, když tak vím, no jakoby poprvé takhle, že jdu. Co to kurva, kdo jsem? Tam jenom jeden? To co je vole, taky konec mapy vyběti? Pičo, půj se dolů! Cože se takhle podlezu? Tam jenom jeden? Jak to, že nemůžeš dál, ty čuráku? Mě nevidí? Nevidí mě ten smrt. To je kokot. No a co teď jako vole? Jak já se dostanu si nahoru? Jako já si zkusím podívat, jestli to někde vyšla, bo nebo musím dát restart. A to by možná mohl by to někdo vyšla, ne? Ne. To by to šlo? Nebo nešlo, kurva? Tady by to nešlo, že by tak vylezl nějak? To je asasín, vole. No, vole. To je jasné, pičo. Easy. Tak půjdu tady, tak... Ne, tak půjdu, tak se vrátím. Tady. Co je to nevlezu? Moment. Tady budu muset jít. Tady. Ty pičo, tady vole si člověk vyznat, vole, tak... Když se zestarnu do piče. Jako... Vůbec se tady nevyznám, jo? Jako upřímně, tady nejde vylézt, tady nejde vylézt, no tady jde vylézt, aha. Já jsem uvnitř. Já se vůbec nevyznám, kde jsem už. Proč to nevyleze ten kokot? Co děláš vole, vylez to ty kundo. Srana. To tež nevyleze jo, okej. Okay. A turma by to mohl vylez, ne? Čekal po těch malých kamenech ty pučo. Nic zaši já to, jo, seru to, hejdem. Kde jsem to zas šel kurva, hej, to zas může stát jenom mě vole. Tak půjdu po... Ale pičo, chytni si něčeho, ne? Tady taky nic. No, takže já se musím vrátit, to je v hajzlu. Tam nevyleze ještě kokot. Když půjdu tady, tak. Those cannons are like to cause trouble. Tady bude. Perhaps I could sabotage them. Takže mám sabotovat. Já musím odposlechnout ty vole. Kokoty. Co je, vole? Ježiš, jak to mám dát, když mi tam ten kokot, vole? Ježišmarja. Neříkej mi, že to budu muset dělat znova, prosím. Prosím, že to nebudu muset dělat. Jo, nice. Sabotovat. Odposlechněte důstojníky. A tady je ten kripl, vole. Tak, svom se tady. Uvidíme takhle v křovi? He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict. One in which they'd now have the upper hand. There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise? It doesn't fit well with me either.
Ale konec ne, já už vole jako moc nemůžu tak daleko. Where is the general now? Rallying the troops. And then it's on to Fort Duquesne, I assume? Eventually. The march north will surely take time. Píče, on umyví. Ne! At least this will be ended soon. I tried, John. I know, my friend. I know. Schoj se, ty kšo. Will surely be of use. I need to find it. Co, už nemůžu odhalit? Do piče! Já tak nevím stealth mise, kurva, proč to vůbec existuje, kdo to kurva vymyslel stealth mise, do piče. Odposlechni, ty vole, může odposlechnout znova, jo, děsí se mi kozí, jak to mám udělat. Hej, můžu, já můžu zajebat, ne? Mám piči nějaké volitelné cíle, vole, já to jebu, já to chci prostě dokončit, do piče. One in which they now have the upper hand. There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise? It doesn't sit well. Nemoudré. We're far from home with our forces divided. Worse, I fear Braddock's bloodlust makes him careless. It puts the men at risk. I'd rather not be delivering grim news to mothers and widows because the bulldog. Že Budo chtěl něco dokázat. Kde je Budo? Rallying the troops, and then it's on to Fort Duquesne, I assume. Eventually. The march north will surely take time. There's a copy of the plans in the command tent should you wish to review them. At least this will be ended. Mohl bys mi turma, že? A odeba tady to jedno, co tady bude, bo ten mě minule odhalil. I know. That map will surely be of use. To mapa si jistě bude hodit. I need to find it. No kunda. Pojď sem. Je, půjdeš ke mně, ty zmrde, nebo? Pohoda. A co tady nahoře? Jako děláš sekundu, protože tady něco vole, když to nemůžu nic dělat. Jsi kokot? Je to by jebe. Jo tady to, jo tady to mapa vole. Jsem si říkal, co tady bylo. Unikněte ze zóny a dostanete se do anonymity. Tak daleko jo, děláš si sekundu. Já mám vlastně utéct, když pro mne borec. Ale on tam je sám, že? Aha. Tak, půjdeme dolů s váně. Víče, co mi seklo? No, já jsem si říkal, co to kurva bylo. Víče, jak on tady není sám, vole. To je jedna, dva. A kundu. Kde vidí? Může zabít oba dva? Rychle! Tak ale chcípni! Nice, ty pičo, já jsem je mohl takhle zabít, jo? Pohoda, tak utečem pryč. Volitelné cíle mám, piči! To je ty kundo. Au pičo. Ty zmrde pojebany pičo, co mi to naháníš kurva. Tak, mrtko. Jako si myslím, že to nehraje žádná hudba pičo, to je také divné pičo, jak kdyby to bylo mrtvé ta hra. Indiánka se nás myslím jenom čumí vole. What news? Braddock has left to rally his troops. They're marching on Fort Duquesne. It'll be a while yet till they're ready, which gives us time to form a plan. No need. We will ambush him here near the river. Go and gather your allies. I will do the same. I will send word when. Já mám spojence nějaké? Než kromě toho sluhy, nebo co to bylo? Nebo jak mu mám říkat vlastně? Není se inkognito? Jaký inkognito, pičo? Je ve ti? No a jako ukážeš mi, jako kde mám jít dál, nebo... Udržením pravým plus mezeník, nebo... Rychle přeskočíte překážku. Kaž. O ty vole, parkour.
Aha, já můžu i takhle jako o stromy. Tak co je po piči. Tak to jsem neviděl, ale škoda, že mám koně, skurvená, no. Tak musím pěšky tak daleko, dělá si se mi kundlu. Ukáž, jak je to daleko? Ty pičo. Doufám, že potkám někoho koně po cestě, bo mě mrdne. Please, give me kuň. Kuň! Ne, to je jelen do piči, nebo co to je, kurva. Vjebaný jelen do piči, nebo srna. Králik skurvený. Nic, tak. Vstupit do oblasti Troyeswood. No jako Troyeswood je pohoda, ale jako já bych už chtěl jako do piče už to mít. Tak půjdeme, je to strašně blízko. Tady nějaký kůň na ukradnutí? Halo? Ne, tady jsou jen kokotí nějací. Žádný kůň, 30 FPS lock. Pohoda. To není ani cesta, po které bych mohl nějak rychle jít do piče. Tady chodím jak šnek. Tak, tady zase králík. Ale jako dím si, že tu jsou nějaké zvířata, třeba globení, to třeba ve dvojce bys nebylo, vole. Jako dvojka se mi líbila, nevím, jaký mám mít názor na tento asas, nebo jako... Moc lidí se tu zem neudalo, to je zatím začátek, že, bo... Já vlastně, jako bych tu animu, že, fude jako piču za to Desmonda, vole. A hraju za tady to, jako abych si vzpomněl, ty tež ho předek, ne? Všichni za koulu hrát svého předci, ne, vole. Nebo ne, kurva? Bo já přesně nevím, jak to je, vole, bo... Já jsem se moc nějak v tom příběhu vždycky neorientoval, vole. Bo já jsem zatím hrál jenom 1, 2 a Brotherhood. Jako Assassin, takže. A tohle je trojka, pak je čtvrka a dál nevím, a dál už nevím, co je ani, vole, za příběh. Kuň to píče, může okrast? Dej mi to koně, píčo. Nemůžu, to je zmrt, vole. Konečně, hej, konečně to nějaká cestička, takže můžu jít po ní, vole, a... Uvidím, co se bude dít, hoši. Nějak píču, začal jsem rád opět ten Payday 2, hoši, ten co byl zadáro vlastně. A je to jako celkem pohoda hra, jako baví mě to jak zmrt. Že jako Payday bych si dal jako píču. Zahral, vole. A nahrával, že? Bo jako už jsem tam přes 50 level. Ale jako pohoda, no, mám tam nějaké zatákačko, já nevím, jako, která zbraně fakt mega dobrá, já jsem tady konečně, vole, bo jako připadá mi, že už tady běžím 2 hodiny do piče. A Boris se tady samozřejmě portne, že, vole, a řekne, ty vole, hejdeme, kde jsi byl, pičo, 2 hodiny. O 5 měsíců později. OK. The cold, cold round. Here, here. Hard at work, I see. How did you... It is time. We've set up camp to the north. Meet me there. Zas někam musím jít, asi se mi kundu. Let us away. Děláš si jako to jsou všichni spojenci, co mám, jako jo, děláš si se mi kundu? Ona tam bude mít co, vole, ona tam bude mít většinu jako celou vesnici a já mám toto, jo. Now it's too goddamn hot. Co kurva? A jo, vlastně byla opět zima a teď je opět to, že? A teď je opět 30 FPS log, že? Hejdeme, že? Že 30 FPS, to opět popíčí. O komárech. Ty piče komár, hej, komár mi ani nepřipomíne co, ale... Já zase jsem byl běhat, tak jsem musel do kusance, piče. Ani jinak, kde jsem piče, nebo týden běhat, vole, bo... Mám v piči chodidlo, piče. Půrok. Už brzo mu dáme klepec, no jako brzo, jako čekali jsme půl roku. Jaký lí, vole? Jej! Kde je lí? A jediné, co já tady je, že můžu... Že... Mi stačí, že jenom pravím a jdou sami, vole. Aha, já nic držet nemusím, to prostě jde samo. Lí si musí vycucat z prstů, kaž. To je zadek. Najdem si prdel, co jsem píčel nějaký zoofil tady, vole. Však to bylo 60 metrů, to jsme tady, kurva. Jej, indiánku, pojebana, pojď sem, vole. Interakce. To je co za gorilu, pičo.
All these men are from many different tribes, united in their desire to see Braddock sent away. The Abenaki, the Lenape, the Shawnee. And you? Who do you stand for? Myself. What would you have me do? Will you help the others to prepare? Follow. Čo, ono mi jako rozkazuje, ona neví asi, kdo jsem. Everything all right, sir? Just savoring the moment. No doubt, many wonder why it is we've pushed so far west. These are wild lands, as yet untamed and unsettled. But it shall not always be so. In time, our holdings will no longer suffice. And that day is closer than you think. We must ensure our people have ample room to grow and further prosper, which means we need more land. The French understand this and endeavor to prevent such growth. They skirt around our territory, erecting forts and forging alliances, awaiting the day they might strangle us with the noose they've built. This must not come to pass. We must sever the cord and send them back. This is what. Takže já jsem mu nechal původně žít a teď jdu po něm znova, jo? Co to je, pičové? The French will leave, or they will die. Buď odejdou nebo zemřou. Now is the time to strike. Wait. To scatter the expedition is not enough. We must ensure that Braddock falls, else he's sure to try again. I'll disguise myself as one of his own and make my way to his side. Your ambush will provide the perfect cover for me to deliver the killing blow. Zase se budu převlíkat za ně. Zabijte milici, ani byste vstoupili do otevřeného konfliktu. Děláš si země kozy, vole. Zase stealth, vypíčistěte tábor světlí. Takže toho červeného mám zabít, jo. A to mám kurva udělat, to píče. Kajde, vole? To je v píči ta stavba, se to nenávidím, hoši. Ale jo, on jde tady ke mně blíž. Pojď blíž, ty zmrde. To je v píči, on mě, no, ryb mise. Můžu utéct? Nechte mě být. A to nemůže fakt odmrdat, no ne? Kam mám meč, do píče? Kurvo. Já vždycky odmrvám, vole. Je, ale ten cíl, co tam mám, ufus, tak spad. Počkej, my jsme ji zabili? Aha. Aha, jasně. Tam... jasně. Jasně, oni tam běhají vedle nich, kamo? Oni tam počas stojí vedle nich mrtvoli a oni nic, vole. Aha, to byl volitelný cíl, já myslím, že to bylo to, vole. Že se nesmím to. Já jsem zase jeden z nich, ale oni jako, oni třeba nepoznají jako svoje, že vole, že jsou kamoši nebo tak, píče v té linii. Ty píče, ale jich je tak málo? Ježíš, to je, co mu mohl skopat, ne? To nebyl on? Jo. To jsem zvědavý. Tohle je on. Tak mi ukáž, jak to uděláš, jo. Edward. Not so fun on the other end of the barrel, is it? Look out! Já sekundu. Sir. Where are you off to, Edward? Oh, takže jdeme na hanidu. Když to vozí se střelit.
Zabijte Edwarda Braddocka. A proč jsem ho minulý nechal žít teda? Sněmka, vystřete pistole na vyznačený cíl. Kalpíčo, dejte do píče ten slow motion, ne? On to mysnul. On mysnul. Čilej, on to mysnul zas. Ten koko. Pojď vole, on je nějaký rychlý, hej. Jak to, že taky rychlý, vole, já ne? Dáváme ze mě, běž rychlej. Jaha, já jsem ani trefit nemohl, protože to byla kascena, vole. I never took you for a coward, Edward. Come on then! To co je, vole? Such arrogance. I always knew it would be the end of you. Is the end of you. Don't. Tak Indiánka nám zachránil život. Tam jde, vole. Co jí dalo? Tak ho zabij, ne? Už ho nezabije ta piča. Už ho zabila nebo jenom jenom jebila, to jsem nevěděl. Zabijte. To si nezasloužím. Co se zasloužíš, ty smrde, pojď sem pičo. Ty sviňucho skurna, pojď sem pičo. Adios amigos. Adios amigo. Why, Haytham? Your death opens a door. Nothing personal. Well, maybe it is a little personal. Been a pain in my ass after all. But we are brothers in arms. Once, perhaps. No longer. Do you think I've forgotten what you did? All those innocents slaughtered, and for what? It does not engender peace to cut your way to resolution. Wrong. Whether we applied the sword more liberally and more often, the world would be a better place than it is today. In this instance, I concur. Farewell, Edward. Jako on měl prsa na rukavici, jo, já sekundu. Upheld my part of the bargain. I expect that you will honor yours. Follow me. Jako dohodu, pičo. Já si bez nic nepamatuju. Jo, vlastně, jo, vole. Už vím, už vím. Však tu jsem byl s tím Desmondem, vole. No. No. You seem disappointed. I thought that I held a key that would open something here. This room is all there is. I expected more. What do they mean? It tells the story of Yodzidzizu, who came into their world and shaped it for what life might come. She had a hard journey, fraught with great loss and peril. But she believed in her children and what they might achieve. And though she is long gone from the physical world, her eyes still watch over us. Her ears still hear our words. Her hands still guide us, and her love still gives us strength. You've shown me great kindness, dear. Thank you.
I should go. Takže já jsem jako... Jako co ta indiánka, vole, co? Jako pičo, co on s ní zkouší, vole? Komu bude s ní, nebo co, vole? Ten Hayden, víče? A to bylo tam, hej, s čím jsem to otevřel za to Desmonda, vole? Bo já vím, že jsem to, jasný, že jsem to otevřel něčím a už nevím čím. A pojďme, já se pojďme ještě na intro tohoto, této mise a pak ukončíme díl. Kaž? Master Kenway, did you find it then? It was not the right place. The others are waiting for you. Gentlemen, please sit. I fear our temple was no more than a painted cave. Although it did contain precursor images and script, which means we are close. Not close enough, it seems. We need to redouble our efforts and expand our order and establish a permanent base here. Although the site eludes us, I am confident we will find it. Sleuth. Hear, hear. Furthermore, I believe it is time we welcome Charles into our fold. He has proven himself a loyal disciple and served unerringly since the day he came to us. He should be able to share in our knowledge and reap all the benefits that such a gift implies. Are any opposed? Very well. Charles, come, stand. Do you swear to uphold the principles of our order and all that for which we stand? I do. And never to share our secrets nor divulge the true nature of our work. I do. And to do so from now until death, whatever the cost. I do. Then we welcome you into our fold, brother. Together, we will usher in the dawn of a new world, one defined by purpose and order. Give me your hand. You? Are a Templar. May the Father of Understanding guide us. May the Father of Understanding guide us. Wait, what? Co? Jaký Templar, že on je asasín, ne, kurva? Nebo to nechápu? Já to nechápu, vole. Jaký jsi Templar? Cože? You all saw that, right? Wow. Well, indeed. The key must be the amulet Haytham took from London. We might know what it looks like, but we're no closer to finding it. Desmond, you need to keep going. Hey, he's your ancestor, too. Why don't you hop in the Animus? Really? That's your response? It's like dealing with a six-year-old. What is wrong with you, Desmond? You want to know what's wrong? I'm sick of being treated like I'm not even here. Desmond, do this. Desmond, do that. Desmond, you better figure things out because the sun is going to turn us all to ash. And I know I was really nice to you, but actually I'm just another Templar plot twist. And yes, I would like very much for you to be controlled by a magic space wizard so that you can murder me. So there's your answer. I'm sick of being a goddamn pawn. I thought it might be different with you. I mean, you're my father, but it turns out you're no better than the fucking Templars. Don't you ever equate me to those bastards again. You hear me? Everything I do, everything I have done, has been for you. Maybe I pushed a little too hard, asked a little too much, but try and remember exactly what's at stake here. You need to get it together, kid. Running out of time. Right, that was unusual. Well, I'm just gonna pretend that this never happened and get back to bringing everyone up to speed on where we stand. The news isn't good. It appears this temple is powered by a collection of,
Well, I guess they're batteries. You found one on your way in, but there aren't any more, at least not down here. Any idea on where we can find replacements? Not yet, so I intend to tiptoe into the Abstergo database. Now, if I can cross-reference these particular devices with their database, then maybe we'll get lucky. See what you can do. Obviously. Anyway, Desmond, you can either take a look around here or we can head back to the Animus. Ne, což já se samozřejmě u toho dílu a uvidíme se to příštího. Tak zatím čus.